Dnes mám video pro všechny maminky a babičky. Udělejte radost svým dětem, tak jako ji udělala moji vnučce, její maminka Hanka. Na karton nalepila barevné papíry, potom bílý papír, namalovala jednoduché tvary a z druhé strany nalepila kousek magnetické folie. Voilà, tak jednoduché. A co na to, Anička? No, uvidíte. Aňu, jak ta kráva patří? Ukaž mi to. Ale nebudem to dělat bác. Pojď to tady postavit. Pojď se mnou postavit krávu. Pojď. Aňo. Tak to máme hezky ty dílky takhle. Na magnetek. Podívej, babi už postavila krávu. Pojď se podívat na krávu. A i žížalu, podívej, jak to mamka hezky udělala. No uznejte, že mám úžasnou vnučku a skvělou nevěstu, která pro ní tohle vyrobila.